Pouze za sporého světla svíček se ve velkém sále Konického zámku odehrálo 12 vybraných cen původní opery Ita Innocence z roku 1728. V Kunině zazněla barokní opera vůbec poprvé. Byla to opera, která byla složena k poctě olomouckého biskupa kardinála Schrattenbacha, velkého milovníka hudby. Tu zálibu si přivezl z jižní Itálie, kde působil v Neapoli jako vicekrál, pěstoval tuto hudbu na svém biskupském dvoře. Z té hudby, z té opery se dochovalo pouze libreto. A dva mladí skladatelé, Tomáš Hanzlík a Vít Zouhar, složili vlastně novodobou barokní operu na toto libreto, ale pouze torzo této opery, takže bylo nazváno torzo. Hodinová nádherná opera při svíčkách ve velkém sále skutečně byla velkou událostí. Uvedení opery v Kunině byli přítomni i potomci starých moravských rodin Žerotínů a podstatských Tonsenů z Litenčic. Pozvánku dostal i Karel Schwarzenberg, kvůli nabitému programu se ale nedostavil. Opera byla předposlední letošní akcí na našem zámku, benefiční akcí, a ta řada benefic bude uzavřena v sobotu 10. října v 7 hodin večer. Tentokrát je v kostele Povýšení svatého Kříže, kde Irena Magnusková, pražská zpěvačka, rodačka z Čeladné, která je známa z hry Miloše Formana, která byla nedávno uvedena v Národním divadle Dobře placená procházka, tak ta si pozvala své přátele na svůj recital, opět tento koncert je věnován na podporu zámku v Kunině.